Takže čau lidi, moje jméno je Danimar a já vás tady vítám po další dlouhý době u dalšího videa. Tohle video jste si určitě v názvu všimli, je nová série, nebo spíš bych chtěl rozjet novou sérii pod názvem Danimarova zpověď. Co bude v té sérii? Bude to něco jako styl random vlogu, nebo spíš takového trošku napůl i asku, protože po této video bych chtěl, abyste mi napsali nějakou otázku, nebo nějaký komentář, nebo nějaký téma, který bychom mohli řešit v druhém díle, něco prostě, co se děje ve světě, nebo takového. Prostě já budu pro vás takový televizní noviny. Ale úplně prvně, jako první, co bych chtěl v tomhle díle řešit, budu já. Řekl jsem si, že každý čtvrtek bude vycházet video. Jak víte, před minulý čtvrtek jsem natočil YouTube Dance Challenge. To video docela jakože sklidilo nějaký úspěch, ale spíš on díky tomu, že jsem natočil zase něco po dlouhý době, takže to mělo nějaký ty lajky, no pár dislajků a to prostě zítra ani nic neudělám. O dost víc míst tam bylo natočených, ale jsem měl prostě jenom na kameře jenom dva, takže jsem to nějak sestříhal a bylo z toho jenom takovýhle videjko. Nakonec jsem si řekl, že je docela dobrý, když to mohlo být v lepší kvalitě a prostě je to teď těžký natáčet. Prostě se něco děje, je to prostě osobní, něco se děje, od toho do toho vás nechci tahat, ani nemůžu a nechci prostě. Teď tomu prostě se chci uklidnit já, chci hlavně s váma o tom nějak mluvit, když mi napíšete nějaký téma, tak prostě mám co točit, já teď fakt nemám co točit. Teď ten čtvrtek jsem přemýšlel, co bych mohl natočit, já jsem to zároveň nevěděl. Teď je pondělí a rozhodl jsem se pro vás natočit tady ten první informativní Danimarovu zpověď, která je teď přímo jenom o mně. Takže když se teď podíváte do komentáře a napíšete tam, co má nějaký téma, který bych mohl řešit v příštím díle, nebo mi dáte nějakou otázku, tak vám na ní určitě zodpovím. Ale aby se týkala nějakého tématu, ne prostě třeba, kde si sehnal lampu nebo takovýhle věci. Teď jenom bych vám chtěl jenom ještě hodně moc poděkovat za 150 odběratelů. Dosáhli jsme toho včera, já vím, pro někoho je to úplně nic, když se tam porovnáte s Gogem, který má už přes 1 200 000. Já to beru prostě, že jsem rád, protože když si před sebe postavíte 150 lidí, tak si řeknete, že to je strašně moc. Já jsem prostě za každého odběratele jsem strašně moc rád. Mě to pomáhá, dělá mi to radost a teďkom prostě situace není na to, abych každý den něco natočil. Takže teďkom jenom, když tady ta série Danimarova zpověď, tenhle ten první díl, když přesáhne, řekněme, do toho čtvrtka, což je za 3 dny, když to přesáhne 10 lajků, tak natočím určitě další díl. Zkusím třeba v jeden den natočit i 2 videa, což bude ten čtvrtek, protože budu mít takovou tu natáčecí náladu. Jak říkám, možná ani tady video nebude nějak prostříhaný, koho nebaví prostě tady ty videa, že s někým takhle mluvíte, tak no, spíš takhle s někým. Někdo na vás takhle mluví, že se vybrečí a takový, tak to prostě vypněte a nekoukejte se na to. Teďko mi napište do komentáře, co byste chtěli, abych bral v příštím díle. Teďko jsme brali spíše mě, a tak zkuste říct, co bychom brali příště. Takže já budu rád, když tady zanecháte ten like, když tady bude 10 lajků do čtvrtka, tak určitě natočím další Danimarovu zpověď. Doufám aspoň, nebo ve čtvrtek vyjde normální video, chtěl bych natočit challenge. Neřeknu vám jaký, ale vyjde challenge. A já doufám, že jsem jako dobře v kvalitě, ale nevím, no, ale prostě vydám video, je to pro vás. Ty, kdo mě sledujou, tak prostě se můžou zasmát, jaký tady já jmenu píčoviny. A to je tak všechno. Takže já se s vámi jedině můžu rozloučit. A zanechte to like, popřípadě odběr a čau!